Všichni koně v boxech. V tomto okamžiku byl hlavní dostih dnešního programu 59. velká květnová cena Skanska rovina listet na 1625 metrů odstartován. De Roberto jde i hned do čela dostihu, za ním na druhé pozici vyráží Blue Coral, na třetím místě je tam z nějšku Lord Silvano, na čtvrté pozici pak následuje také s nimi vpředu Hard Warrior, na pátém místě u bariéry je to Nick of Gold, dále potom Silk and Sky, zadní části pole následují Dante Speak, za Dante Speakem potom Certus, peloton uzavírá v čele dostihu tedy De Roberto s náskokem jedné délky na druhého Blue Corala, na třetím místě následuje Hard Warrior, na čtvrté pozici je to potom Nick of Gold, pátý z nějšku Lord Silvano, na šestém místě následuje Silk and Sky, na sedmé pozici je tam potom za Silk and Skyem Dante Speak, na osmé pozici za Dante Speakem je tam Paradox a pole uzavírá Certus. Koně jsou v polovině lahovického oblouku, 800 metrů do cíle, v čele dostihu stále De Roberto, odélku za ním na druhé a třetí pozici Blue Coral a Hard Warrior, na čtvrtém místě následuje Lord Silvano společně s Paldoxem, který se tam posouvá dopředu vnějškem. Koně točí do cílové roviny, posledních 600 metrů do finiše, De Roberto v čele dostihu, na druhém místě Blue Coral, na třetí pozici následuje u bariéry Nick of Gold, ale středem dráhy je tam Hard Warrior, dále potom Lord Silvano a z vnějšku Paldox, nicméně 400 před cílem je to stále De Roberto, ale Blue Coral přichází s finišem, De Roberto a Blue Coral na prvních dvou místech, na třetí pozici potom Lord Silvano, čtvrtý Certus, který se odpoutal z posledního místa, teď útočí na vedoucí dva koně, zvnějšku ještě Paldox, 200 metrů do cíle, v čele dostihu už je to Blue Coral, Blue Coral na prvním místě, ale útočí De Roberto, útočí Certus a zvnějšku ještě Paldox s Lord Silvánem. De Roberto končí se silami 100 metrů do cíle, Blue Coral při svém prvním startu v sezóně vyhraje, Blue Coral je první, na druhém místě Certus, Blue Coral vítězí, Blue Coral první, Certus druhý, třetí, De Roberto čtvrtý, Paldox a pátý Lord Silvano. Viděli jsme